Krásný večer. Pokud rádi zhodnocujete své finance, tak jste na správném místě. Je tu hra Šťastných 10 a nadstavbová královská hra, ve které své kačky můžete proměnit na vysoké výhry. A je pravda, že už za 10 korun můžete mít zisk 2 milionů. Tak vám držím palce a pojďme na to. Losovat budeme celkem 20 čísel, a to za přítomnosti státního dozoru a notáře, kterým přeji hezký večer. Jenom připomínám, že máme dnes 18. července. A teď všichni netrpělivě čekáme na první královské číslo 29, 44, 40, zapsat si můžete 22, 26, 51, dále 67, dalším vylosovaným číslem je 24, 73, 11, pokračujeme číslem 4, 27, 14, někoho z vás potěší 57, 10, losujeme 43, 3, 72, 64 a posledním vylosovaným číslem je 80. A před námi je hra Šance milion. Samotný název napovídá, že je to hra, která vám může přinést velmi zajímavé a lákavé částky. Tak uvidíme, jaké šestičíslí to tentokrát bude. A máme to 868, 839. Věřím, že dnešní šťastná čísla pro vás skutečně byla těmi šťastnými a že jste vyhráli. Přeji vám hezký večer.